Manželia Frankovi, vítajte u nás. Čo, dobrý deň, ahoj. Ahoj. Ahoj, ahoj. Ahoj. No, s Blahošom sa už poznám, nejaký ten týždeň, ako sa hovorí, ale túto sympatickú manželku mám dnes tu čest prvýkrát spoznať. Ja som Alena, ahoj. Ahoj, ahoj, teší mne. Teším sa aj ja, teda, že ste takto prišli vo dvojici k nám, že zase niečo nové bude pre nás. No a samozrejme, že teraz venujem tie prvé otázky tebe. Keďže si tu nová, si medzi nami prvýkrát, ja viem, že diváci televízie Šláger ťa už poznajú, ale pre nás je to novinka. No ja mám prvú otázočku takú, že koľko rokov už spolu kráčate spolu život? 26. 26. Taký ten pátek, áno. 26 let. Spojila vás hudba, alebo to bolo nejako inak, to zoznámenie? No ja si myslím, že nás spojila opravdu hudba. Áno, určite. Bylo to takové náhodné, bych řekla, setkání ve velké dechové muzice a tam sme se poprvé vlastne videli. Bylo nám 15 let, 16. Tak to je krásne. No a ty si teda aj vyštudovala spev, alebo je to len tvoja záľuba? Ne, je to opravdu moje záľuba. Spívala som od malička, napřed ve zboru a potom vlastne som přesedlala hned do tý dechový kapely, takže tam byla ta škola v podstate, byly tam i nejaké samozrejme zušky, byla tam nejaká soukromé hodiny spievu. Takže tak to je, dá sa povedať, na odbornej úrovni. Blahoš, ale ja neviem, či som sa teba niekedy pýtala, či aj ty si absolvoval ľudovú školu, alebo teda základnú umeleckú školu. Ja som to absolvoval, ale ne na spiev, pretože ja sa za spieváka doteď nepovažujú, ale samozrejme som ako dítě chodíval, nebo tu lidušku, jak si říká, tak som 7 let chodil na housle, 3 roky som potom chodil na klarinet vlastne a pak jsem měl v těch 14 letech, kdy je to dítě nejchytřejší, tak jsem tu muziku opustil, ale potom necelém roce vlastně mě ta dechovka, vlastně ta podboranka oslovila, že hledají klarinetistu. Já, jestli bych aspoň jednou na tu zkoušku nepřišel, tak to bylo 1. května 85 a tak mě to chytlo, že jsem tam zůstal 25 let i s Marcelou dohromady. 85? A 85. rok vlastně se ta dechovka dávala dohromady, nebo já jsem byl na té zkoušce vlastně poprvé, takže opravdu 85. No lebo jako 85. rok, ale mně se to nezdá, že to je len 26 rokov. Ne. Ano, to je ta dechovka, ale samozřejmě tam jsme se vydávali, znali, ale než k tomu došlo, než jsme se seznámili trošku více a pak jsme se vzali a od tej doby je to 26 let. No už teraz som už v obraze, pretože 85. rok mi ho veľa hovorí, ja som sa v 84. vydávala a preto si hovorím, tak jak oni môžu byť len toľko, ale vlastne tu išlo o to zoznamenie, už odvtedy ten čas plynul a ste sa tak obzerali a proste išlo to tak. Dobre, no a viem, že máte teda aj spoločný nový album, Nikdy se nevzdávej. Dúfam, že som to dobre vyslovila, áno? Povedz niečo o ňom. To je vlastne tá titulní píseň, ono už sa to v televízii hodnekrát říkalo, jenom vkrátce to teda řeknu, že vlastne Marcela mne tu text této písne věnovala vlastne k mým 50. a vlastne požádala, poprosila Petra Klimenta, aby to nejak zhudebnil, takže tento zhudebnil a tak vlastne vznikl pro mne dárek a tým pádem název vlastne té písničky vlastne, no a pak sme k tomu přidali dalších 14 a je z toho pěkný komplet. To je krásne a keď si túto pieseň tvorila, teda ten text si vymýšľala ty, Nikdy se nevzdávej, no priznám sa, že neviem ešte presne, o akú to pieseň ide, až tak som ju nepočula. Bude tu dnes? Odznie tu dnes? Dnes nie, škoda. No a čo, vyšlo to nejak tak od srdca, že ako on je taký, že sa nikdy nevzdáva? Práve, že sa nikdy vzdáva. Takže to měla být taková ta, protože jsem věděla, že hmotné věci nebo dárky si můžeme koupit v podstatě, nebo člověk si může koupit, když pracuje, má nějaké příjmy, tak si může koupit, co chce, když to tak vezmu. A já jsem prostě vím, že je muzikant srdcem, tělem i duší, tak jsem přemýšlela nad tím, co aby mu to prostě udělalo radost, aby opravdu to bylo zase od toho srdce, tak opravdu mě napadlo tu písničku nějakým způsobem dát dohromady, ale kopírovala jsem tam trošičku jeho život. Je v té písničce, v tom obsahu je takový to co prostě je to srdečné a tady ty věci okolo toho. Myslím si, že
jsem šťastná, že ji s hudbou doplnil pan Kliment, protože je úžasná, krásná. Určite sľubujem, že si ju vypočujem, toto si nenechám ujsť, pretože ja viem presne, aký to bol pre teba pocit dostať tú pieseň. Ja som na moju 50-ku od dcery dostala, takže ja presne viem sa vžiť do tvojej situácie a ešte keď to máš od manželky po toľkých rokoch, tak to je nádherné, krásne. Dobre, tak ja vám naozaj želám, aby ste sa v tom živote nikdy nevzdávali. Aby ten život sme brali taký, aký prichádza. Niekedy je smutný, niekedy veselý, ale proste no... Nesmieme sa vzdávať, keď chceme vydržať dlho. No a ešte sa spýtam, že máte aj nejaké detičky? Máme. Máme už dva dospělé syny. Zatím studenty teda ještě, ale spojují nás v podstatě děti dvojnásob, takže myslím si, že děti jsou dár. Veli. Presne tak. A nějaké aj nové skladby ještě něco už připravujete? No tak samozřejmě plány jsou různé, ale ono toho času člověk si řekne, že něco uděláme za týden, za měsíc, ale toho času je opravdu málo, těch povinností máme víc a víc, takže uvidíme. Samozřejmě plány jsou, tak se budeme snažit, aby jsme diváky už brzy překvapili něčím novým. Tak to je úžasné. Dobré, takže jsem velmi rada, že opět jsem se stretla s jednou sympatickou, milou, krásnou dámou a teda zároveň aj manželským párom. Tak vám želám teda, tak ako som už povedala, nikdy se nevzdávejte. Milí priatelia, samozrejme platí to aj pre vás. A vy teraz neodchádzajte. Vy si ešte vypočujte opäť krásne skladby v podaní manželov Frankových. Nech sa páči. Tak děkujeme, tak to byla zase pro změny polečka. No a vždycky s Marcelou máme domluvený, že ona má po dvou písničkách pauzíčku, protože musím to dotáhnout vždycky sám, samozřejmě peníze bere ona, ale já to musím dospívat. To tak máme zařízené asi všichni, takže zase zvolníme pro změnu a my, pokud máme nějaký, nebo hrajeme na nějakých oslavách, tak tam hrajeme úplně pravidelně písničku, která je o dobrých přátelích a jmenuje se Pár přátel.